kluci, a co tohle? Bože zlý a ošklivý. A ty seš kdo? Hoď se do klidu, ombre, přišel jsem vám pomoct. Mrknem se, co se dá dělat. Za prvé ta vestička musí pryč. A kovbojské boty, to už je loňská móda. Pro tuto sezónu brouku jsou bílé plátěné mokasíny. A co ten kovbojský klobouk? Ale běž, kdo si myslíš, že jsi Madonna 2002? Tohle, brouku, je prďácký klobouk? A ty, brouku, co znamená ta černá? Vím, že zeštíhluje, ale vypadáš, jako když jdeš na pohřeb. Jsem ten zlej, musím chodit v černém. Ale můžeš tomu dát šmrt s trochou barvy. Co tahle růžovoučká kašmína? Jo, no jo, jen trocha barvy a celé se to zvedne. Tyhle džíny jsou od Diesla. To není možné, to je nová košile od Armaniho. Evidentně u vás nejsem vítán. Zavolejte, až se budete chtít vymanit ze středověkový buznofobové. Víš, tenhle zakrvácený, prostřílený vzhled mi docela sedne, jako JFK. Čau.